Sí, es instrumento. Czy jest instrument WTF? Okej, dość zabugowany strom. Cześć, lidi, vítejte u nového videa a dneska tady máme další video z toho ovládání té naší armády nebo simulátoru vlastně armády, kde můžeme mít vlastně svoji armádu. A vidíte, že já tady už mám jednoho klona a protože jsem tady zadal vlastně kódy další, který si taky dneska ukážeme. Tak podívejte se, co jsem prostě dostal z kódu. Jsem dostal ten goldový armor, podívejte se. A pak ještě jsem dostal takovýhle sekáček. Plus ještě ten iron short sword a tady to dvakrát myslím. Takže dneska si budeme koupit klona dalšího, protože ten stojí, kdy on to vytěží. Protože klon stojí tisícovku, takže můžeme si koupit dva, nebo ne klony, budeme tam, no. Budeme tomu říkat klonové prostě, ale jsou to prostě bojáci. Takže, teď si můžeme. Jo, a tak jsem chtěl říct jednu důležitou věc a to tu, že jsem přidali lučišníky, ale na to potřebujeme kasárny pro ně a ty jsou dost drahý, takže víte, že jeden ten samotný týpek stojí prostě 20 tisíc, což ještě není moc, takže my se zatím koupíme dva tyhle ty vojáky. Tak. Tak už máme dva. Takže jim půjdeme dát ten z té zbraně, ten short iron sword. Aha, podívejte se. To oni to už mají takhle, já jsem si myslel, že jim to bude muset dávat jako každému tu věc jakože zvlášť. Aha. No takhle. Aha. Tak to jo. Tak to je super. Takže teď už máme tři, tak dost vyzbrojený klon. No, to je jedno. A předtím jsme toho farmáře zabili dost dlouho, teďka vám ukážu, jak rychle zabijeme. Jako podívejte se. Jste šíleně rychlej. A oni mají teďka že šíleně velkou výdrž. Ono to zase jako tak mega rychlý nebude, protože já vlastně tady ten update, jak už jsem říkal, a mně se zdá, že mě prostě přidali ty HPčka, že prostě, že teďka jim těm farmářům ubírají docela málo. Tak, teď zase se vyřídí o toho farma. Ti farmaři už pro nás nejsou moc velký problém. Tady se tím vyřadil a tady chci se tím podívat. Ne, armor ne. Ten stojí tisícovku, to vím. Tak, jo, to jsem chtěl, přesně tak. A já jsem chtěl to. Dobře, další stojí 12 tisíc. Což je docela dost. Ale zase nějaký mega extra to není. Tak, tady je nějaký farmář najítovaný, což toho bych si myslím, že můžeme v pohodě dát. Víte, že oni ho dávají úplně na polotku. Tak vidíte, že už mám prostě tisícovku. No tak 50, to jsou pro nás úplně jenom takový třištičky na dortu, ty prostě už dáme na pár rán. Víte, že tady ty týpek má třeba jenom sekáček a my už máme takovýhle armor. Tak, já tady zabiju ještě pár těch farmerů a můžeme si podívat teda na nějaký ty coiny, co tady mají. Máme další level, nebo ne coiny, kódy, tak. Máme další level. Zajímá mě, jestli ten level někdo můžu vidět, no to je jedno, to se podívám. Tak a vidíte, že tady bík, to je prostě úplný noob, vidíte, že nám skoro by se neubírá. Máme 2000 už. Tady vyničíme ty baráky, to budeme mít zase hned. Jo, a máme už plnou aktovku. Takže takhle půjdu do naší basky si ju vyprázdnit. Jo, tady máme, kolik goldů máme dohromady. Jo, myslím, že si. No. Dobrý, se to vyprázdnilo. Máme 2117, což není teda nic moc extra. No, už máme 2500. Jo, oni vlastně ti takovou z těch surovin nám to vlastně musí vyrobit ti naši vojáci, že to je podobné tomu těm včelám, že prostě, že vlastně surovin nám to vyrábí ti vojáci, že se nám to prostě nepřidá jen tak, ale že tam je nahoře nějaký bary a jde vidět, jak to prostě vyrábí. Takže, protože minule ty kódy vlastně byly zabugovaný,
že mi to tam furt psalo, že jsem ty kody už zadal, když jsem je nezadal, tak díky tomu už mám vlastně takovýhle věci. A potom s tom updateu by to už mělo být dobrý, tak doufám. Doufám, že i vám to bude fungovat, anebo mě to aspoň fungovalo. Tak a dneska si teda ukážeme ty kody úplně celý znova, úplně všechny, tady jsou. Takže, první je tady tenhle ten, já vám je aj tam pak potom na konci jen napíšu všechny do takové tabulky. Vidíte, takže první je tady tenhle ten, potom tady máme další. Cool Club, ne, takhle. Tak, víte. Je úplně jedno, jestli to napíšete s velkým písmenem nebo s malým, je to fakt úplně jedno. Za tady ten kód myslím, že dostanete tam ten zlatý armor, ale nejsem si úplně jistý. Další kód. Tak, další kód a... Další kód, ještě poslední, za který, ne taky, ale taky, sword, tak. A za ten lucky sword dostanete sword, pochopitelně. Vidíte, že už máme 3000, takže já si myslím, že dneska bychom si mohli koupit aspoň, takže tam ty kasárny. Tak. Takže tady vám ještě dám všechny ty kódy, do nějaké bublinky, kde si budete moct obsat. A ty kody jsem vlastně všechny použil. Takže proto mi to tam psalo, že jsem je už použil, protože jsem je opravdu použil, ne jako minulé, kde mi to tam psalo, že jsem je použil, i když jsem je vůbec ještě nezadával. Tak víte, že teďka je ten farmář prostě pro nás už úplná hračka díky na těmto kódům. Takže určitě taky využijte. A já se chci teda podívat tady, od kolika ti to je. To je od 5, jo. Co se to děje? Jo, aha, jasný, to je to nějaká trampoška, OK. Jo. To už pak máme dokonce nějaký zombíky, nebo co to je? Tak to je hustý. A... Jaký potůček. OK, zajímavý. Akorát je škoda, že tady těch mobů tak málo, no. Že my už jak máme takhle dobrý věci, tak my prostě musíme furt zabíjet, nic jenom nám prostě nezbývá. Tak, vidíte, že ty prasata už jsou úplně easy. Tak to farmáře ještě. Tak, asi chci ještě podívat, co jsme teda z těch kódů vůbec... To farmáře, byli to jedno teda. A teda chci podívat, co jsme z ní teda dostali. Že chain jsme nedostali, my jsme dostali plate za 10 000 coinů, jen tak prostě z kódu. Tak to je mega dobrý. Prostě jen tak z kódu a armor za 10 000 coinů. To si myslím, že je hodně slušný. A dvakrát tady ten sword, že vidíte, že já mám tady ten sekáček. Mám už jednu vlastně na nich, že mám jeden ještě v inventáři, takže vlastně dva sekáčky jsme to z toho dostali za 2000, takže dohromady zbraně za 14 000 coinů s tím, že ještě hromadu coinů. Takže já si myslím, že pokud jste v tenhle hře noob, tak určitě to z ty kódy oceníte. A pokud ne, tak si myslím, že i tak armor zadarmo se hodí. Pokud si třeba budete kupovat nějakou novou kasárnu. Bohužel, jak to tak vidím, tak se si dneska tam k těm lučišníkům ještě nedostanem, ale příště snad možná, že pokud byste chtěli další díl, tak určitě dejte like, protože u minulého dílu toho bylo docela dost. Jakože lajku i zhlédnutí, takže pokud to bude i tady, tak určitě se můžete těšit na další díl, takže určitě tam ten like dejte. Tak. A co je tohle? Jasně, to je status serveru. Tak, vidíte, že oni si to takhle vzali a že tady běž ten bar. A oni to vlastně zpracovávají. Tak. OK, mám 6 000, ta další kasárna stojí 12. Já tady dám asi timelapse a už zůstal až budu našetřený těch 12 000.
Tak. Takže já si tady ještě došetřím poslední coiny, že ono to stojí 12 500 a já mám tolik a já chci mít ještě vlastně 2000 na ty coiny. Tak, super. Takže tady se budu aspoň jedno. A přišel tady nějaký můj fanoušek a podívejte se prostě, co má. Tady má nějaký, dokonce s čepkama už, jo, těma čepkama, to jsou ti do čišnici. Tady vidíte, a ty swordy prostě, světelný už úplně, to prostě. Já s takovou malinkatou armádou, tak to na něj fakt ještě nemám. No vidíte, tam to je základnu, tyjo, to je fakt už pevnost. To je základná pevnost. No, tyjo. To je už pořádná bejska. Tak, že teda tady prodám ještě tady tohle, to je zase moji věrní vojáci to zase vyrobijou. Jo, a tady jsou, musíte vidět, jak vypadají ty lučišnické kasárny. Tak, já se teda jdu koupit tu další serpetinku, tamtu, a dva vojáky ještě do ní, takže. Půjdeme teda sem do toho army shopu. Tak. Takže tady si koupíme kasárny. A z toho doufám proti stavky, dobrý. Dobrý jednoho, druhýho, tak super. Takže kde teďka máme? Jo, tady máme budovy. Jo, já tady už mám postavený, tak dobrý. Tak a tady můžete vidět, že tady ten ctí, že máme teďka, z jakého důvodu máme tři. Jsem si koupil dva jenom, ne? Jo, vlastně jednou ho máme zadarmo vlastně k tomu, vlastně, já jsem to poměl, dobrý. To nevadí, tak, já mu teda dám tady, to z toho má 35, to dává 7, tak to dává 8, takže to je určitě jasná volba. Tak. Tak já chci jenom schválně ještě zkusit, kolik mu budeme ubírat, jo. Už máme, jakože do toho celé. Jo, potom můžeme jít tady, takže já půjdu rovnou tam, ať si ještě ukážeme dneska tu místnost, tam můžeme tady ukončit. Tady typek půjde s náma, tak. Pak když tak ještě do příštího dílu koupím aspoň tam ten armor za tu tisícovku, tady těm mancím, nebo možná ještě dneska, jestli to stihnu, já si myslím, že asi jo. Tak, jo, tady máme zase tam pošku, z takový boostí, tak. Pak si ještě budeme, co by se tady dal koupit. Jo, teleporce můžeme koupit, já to si potom ještě tak koupím. Máme dvakrát control rage, tak jako za 500 si myslím, že je to docela předražená serpetinka. Dvakrát walk speed jako za 300. To si vypadá koupit ten teleport, no to je jedno. Co se děje s tím stromem? Co se děje s tím stromem, what the fuck? Ok, dost zabugovaný strom. Jo, jako jí má HPek. Ale to nepomůže ten týpek, tyjo, teďka to zabijeme úplně mega rychle. Prostě já s těma 6 vojákama jsem to zabil úplně mega dlouho, teďka přijde ten týpek a zničí tak nic, ale... Ale dal tomu, anebo i mě? To ten, jo, to jsou nějací skřítci. Taky skřítek racochej, jo. Chcem ho zabít. Ty týpku tak nás pomož, no to je jedno, já si teda aspoň zabít sám, ať vidím, kolik dostanu. Docela dost. Tak. Takže já si myslím, že to už pro dnešek mohlo stačit, pokud se vám ještě bylo líbilo, určitě dejte like. Pokud chcete další díl z té hry, protože když tak v příštím díle prozkoumáme tady tu novou oblast. A když tak si koupíme už snad ty lučišníky. A já se sama loučím a čus.